Čus lidi, já jsem Steve a já vás vítám u dalšího videa. Dneska si ona tady byla láva. No, dneska si zahrajeme nekonečný parkour. Tady vidíte tu lávu, do které jsem teďka zahučel. Nekonečný parkour. Parkour je to proto, že obíčko je taky parkour a jelikož tam jsou teprve dva lajky, tak natočím parkour, ale ne obíčko. Takže je to menší rozdíl, no. A já jsem zase zaučil do té lávy. No nic, jinak bez jakého kvůli zdržování, jdeme na to. Takže máme tady nějakou ceduli heklou, to nějak WTF je Google. Mám chleba, chci chleba, dejte mi ten chleba. Chleba! No, to jsem možná malinko přehnal. Je, máme Ender draka hlavu. Čau. Jo, ona se nesmíla. Čekaj, tady je otazníček. Jo, aha, to je tohle. Dobrý vědět. Aha, tak to sem se asi nedá vyskočit, no. A ještě to zkusím. Dá se tam vyskočit, ale lehčí to jde tudy. Já říkám, že parkour mi nějak nejde, takže si nestěžujte. Nepište mi do komentářů, že jsem noob. No, můžete to tam psát, protože jsem. Jsem zase spadl. Jak zase, ty jsem spadl poprvý. Tak semka skočí. Pro někoho je to opravdu jednoduchý. Ale pro mě je to těžký jak něco. Jelikož já jsem úplný noob. Tohle se dalo hodně dobře ulehčit. Tak. Jdu sem. Na tohle, tohle. Do teďka. Tohle. Teď musím skočit semka. A sem. Já neskočil poslední jump. Ale jak vidíte, je to hodně dlouhý. Není vidět ani konec. A já zase spadl. Tak, ale už já se tam nedokážu na to natrafit. Hop. Tak nešlo by to rovnou začít skočit. Ne, nešlo. Mě tam dal ještě sklo. A jízlíci. Jako nic proti tomu, jo? Mají to dobře zabezpečený, aby se to nedalo ulehčit, ale já to mám nerad. Hej, tady to... Yes. Já to nevyzkouším. Když nevyskočím, tak to nedoskočím. Musel by to být rovnou po těch chvílech. Šlo, tak tohle jsem se pěkně ulehčil. Já jsem ten parkour skákat nechci, ale vy si to prostě lajkujete, já nechci. Tam to je možná konec, ale já nevím. Každopádně tohle jsou pořádně dlouhý jumpy. Op. Je teda dobrý jump. Hodně dobrý. Jo, aha. Já mám skákat tudy, já se toho nevšim. A já to stejně neskočím i tady s tím ulehčím. Není to jednoduchý. Je prostě takhle.
vezmu radši tudy. Tam je další. Tak, teď se. Jo. Teď to stalo. Potom po té hlavě se dá vyskočit. Jo, dá, to jsem ani nevěděl. Se skočil. Lidi, já mám problémy vylézt potom v tom žebříku. Takže... Net. Tohle je horší, jak ten se tohle. Proč to nejdřív nedají fence? Já to musím skákat znovu, já jsem normálně spadl zpátky. To jsem opravdu špatnej. Já to zvládnu. Sem se netrefil. Jinak mám zaplay adventure mod. Ne, ne, já to střihnu, já to jdu natáčet, jak prostě to dávám znova. Že jsem tak hodnul, že spadnu zpátky. To nebudu natáčet. Tak už jsem tady zase a hnedka jsem spadl a teďka samozřejmě zapadnu zase zpátky. Jo, dobrý, to jsem borec. To je těžký, jak něco se tam dostat. Proč jsem sakra nejdřív, no třeba ty hlavy, jak jsou tam vdále. Ty vydrskle to nový. Ježišmarja, já jsem zase málem spadl dolů. Proč se nedají místo toho fence, to je mnohem jednodušší na po fencích skákat teda. Jinak já stavím jednu parkour mapu pro Dannyho. A mám hotových 6 levelů. Plánuji jich udělat asi 25. A fence jsem tam dával ze začátku. To bude ještě, to jsou ještě docela jednoduché, ale jelikož já jsem noob, který nedokáže skákat ani po blokách. A to vidíte. Po celých blokách. Tak já vám to tady zrychlím, protože to se tak nebude, takže tak je prostě to nebude. Nebo to střihnu. Jestli to nedám do 3 pokusů, tak to střihnu. Střih jednodušší. Takže neskoro, skoro. Tak teďka to dávám. Teď to dám. Já si věřím, že skočím. Já na to zase spadl. Tak poslední pokus, jestli to nedám teďka, tak střih. Tak to si nedostanu za to. Nebo aspoň na ten iron bar. Zase tak těsně. No, lidi, podařilo se mi tak po 5 pokusech dostat na ten iron bar. A teď to neskazit. Na mě teď nespadnou zpátky.
jsem borec. Je na tom, že já mám ten adventure mačku. Tak to myslím, že úplně všichni to chodí. A nechodí přes tam tak. Vat? Jinak tam to byl 7. level teprv. Teď tohle je 9. level teprv, jak jsem to počítal. Tak to opravdu dělat se mi jako moc nechce. Ten švalker. Takže 10. level. No. Nazdar. Tak. To se... Joha, na to asi nejde vyskočit. To je možná jak fence. Já se tady v tom moc nevyznám, jo, lidi. Dá se to. Je tu šalk. Žabicovec. Tak, teďka hop sem. Hop. Ne, počkat, vážně, počkat, že se to dá ulehčit, ono se to dá ulehčit, aspoň že tak. Já jsem se nerozběh. Jaha, tady se nedá skočit. Tak takhle. Akorát to nesmím udělat tolik mobovsky. Příště. Aspoň, že tady to je nepomyšlená ta mapa, že se to dá tolik ulehčovat. Potom se nedá běhat. Ne. To vás akorát zpomaluje. Jaj. To je nějaký rozdíl tohledu. Jeden je ten suchý a jeden ten obyčejný. To se bude dobře teda trefovat na ten, že říká tam, že to už je konec. Jsou hodně tady ty mříče. Ty opravdu nechci. Ne, jako proč se to jmenuje nekonečný parkour, když už je tamhle konec. Bo možná to pak někam zatáčí. Já nevím. Tak. Jo, jsem na tom Iron Baru. A teď doskočit až na ten led. Teď na tu mříž typuju. Mě nefungoval shift. To je hrozný na tom ledu sem líst. Nedá se to rovnou semka skočit. Nedá. Takže já to musím skákat tuhle poctivě. Ne, já nechci. Proč se nemohu vyskočit? Já toho mám docela dost, Vado. A to teprve 14,5 minuty natáčím. Alo, ne! To je hrozný. A
ještě pak endra tyčky, no. No to fakt ne. Já nechci dělat. Takže... Jo, lidi, možná, kdybych spadl dovnitř, tak bych mohl. Jo, ale už jsem se aspoň dostal do té 12. Zákaňku těch endernadů, nebo jak se to teď jmenuje, já nevím. Tak to vypadá už na konec. Tam jak je ta černá. Ne, nechci. Lidi, ne. Nespadl jsem sem. To se vám jen zdá, já jsem sem nespadl. To vám jen zdá. Nespadl jsem zpátky do 11. levelu vůbec. Vůbec jsem teďka nespadl s tím říže. Já už chci zase, já už bych chtěl zpátky do 12. Fuj. Dobrý, jsem zase v 12 a budu zase v 11. Já to vidím. Tak. To snad ne, to je hrozný. Nechápu, ale co dělají endody jako v oceáně. To by to měli dělat. Já to skočím rovnou semka. Tak dobře, 13. Já tam vidím nějaký tlačítko. Tam nedoskočím, ne? Kdyma mám teďka skákat? Tudy je to jasný. Obskočit? Asi jo. Tohle už začíná být dost těžký. A tačím 20 minut. Skočit. Jo, super. A tu 13 znova. Takže... Nejtěžší jump je podle mě... Tady.
se teda skočí po poslední. Žádný parkour. Fakt ne. Udělám zase střih. Lidi, strávil jsem toho tak 10 minut. A zvládnul jsem to. Já to musel odskočit, zkoušet, jestli se tady dá propadnout. Nebudu. Protože kdyby se tam dalo propadnout. Čekat, tam je konec už. Jdeme tlačítko. Já už ho chci zmáčknout. Jestli tam to už je konec teda, tak... Ale že se tady nedá propadnout. Naštěstí. Ne. Já tam nevidím, co se tam píše. Na to. Lilian. Já tam nemůžu vyskočit. Tak. Ne! Do prdele, ale už. Vážně, já neskočím tady ten 5-minute jump. Já musím skočit tamhle. Asi. Nebo já nevím. Jak to mám sakra udělat? Protože kdybych to tam měl obskočit, tak to udělaj ještě o blok výš. Přece. A tam nedá se vyskočit. To přeskočil! Nešlo by tam normálně zaběhnout? Já nevím, proč se to jmenuje nekonečný parkour, když... Já tam se nemůže dát zaběhnout. No co říkám?
vyzkouším. No! Sem. Ne. Já mám takový jeden nápad, jestli by to tak nešlo. Kraděci to teda. To už není možný. To nejde. Ne. Ono se to nechce rozeběhnout. Tak. Toč. Tak. Ale pojď. Tady. Yes. Lidi. Já to zvládl. Počkej, se můžu vrátit zpátky. To je zase nějaký buglí. You did it. Do it. Ne, to jsou někde TNTčka. No. Já jsem to přežil, heč. Jelikož mám ještě nějaký ten čas, no tak... Ježiš, kolik jich tu sakra bylo, ale... Těch TNTček. What the fuck? Tak. Tak jako to bylo celkem krátký. To bylo docela krátký teda. Představoval jsem si to delší, když se to jmenovalo Nekonečný parkour. Debilní láva, do který jsem na začátku dvakrát padl. Tak a vez musí. Tým, no už je to jasný. A teďka zapalovač. Takže. Jenom 15 levelů byl v nekonečném parkouru. Ten není nekonečný. To je docela krátký parkour. Teda. Ne. Já musím tady šifrovat pro to.
Samě. Pes. Opravdu tu mapu už nechci ani vidět, takže hezky to odpálit, ať už to není, protože už jsem jednou u ní rejdnul, takže viděli jste, že už to na mě bylo dost teda. Tak bouchej. Bouchej, nechci tu mapu. Nechci. Yes. No. Skvělé, rozbíjí se ta mapa. Yes. Se to zase nezapál. Já to musím znova zapálit. Jedem. Tady malo TNTček. Musí se to dostat dál. Dál se to musí dostat. Dostal tu TNTčko, ježiši. Přesně tohle je ta debilní láva. Tu zazdím. Tak, ještě to bouchne. OK. Takže já se s vámi dneska pro dnešek loučím. A u dalšího videa zatím... Tschüss. Tschüss.